Já vás zdravím dalšího videa, tentokrát ze hry 2040. 2048, ano. Nevím proč, ale někdy jsem si to vymazal. A pak jsem to začal zase dělat. Ale teď už je to trochu pokročilejší. Hra, takže to jde. Naštěstí ne, já potřebuji tak. Nějak tak asi. Tak teď konce zmatený jaký jelen. Tak. A tak, konečně jsem to dal. Nevím. Tak teď jsem úplně v písku. No a teďkon jak? Tak. Ne, já nevím. Pojďme, please. Ale třeba. Tak. To je teda pěkný, no. Až moc. To už mi nejde, pane bože, já nevím, co mám dělat. Jo, trochu jsem to tryhardil. Já nevím, takhle. Já nevím. Hej, ještě ne. Tak jo, už jsem mrtvý. Poslední místo. Ještě něco jde udělat, ale co? Ne. No, sice New High Score, ale co já s tím nedělám. Tak.
tak. Tak, já nevím. Třeba takhle. Ne, help me, help me, please, help me. Třeba tak. Tak. Není to na čas, ale snažím se to udělat rychle. Nevím proč, to snažím udělat rychle. Tak. Takhle. No, teďka nechci dostat k sobě. Já to prohrál. Já už nevím, jak dál. Jsem se to zamotal sám o sobě. Počkat. Jo. Takže. Tak. Já nevím. Pomoc. Pomoc mi. I 2, 4, 16, 18, 19, 20, pane bože, já nevím. Nebo tak. Takto. Já nevím. Nevychází mi to, ale je to v pohodě. Není kecam. Je to úplně na něco borovu. Furt jsem si ještě uvolnil místo. Takže teďka je to, pane bože, těžký. Jo. Try hard. Nevím. Tak. A ta 16 je kde, prosím vás? Dejte mi tu 16. Ne. Vždycky, když mám plno, tak ono to ještě vypočítá. Ten... Ještě to vypočítá ten... Já osobně napište mi do komentářů, pokud jste se někdy, kdykoliv dostali k číslu 2408. Vážně napište, to by mě zajímalo, kolik a kdo z koho se dostal k 2000, vlastně ke konci hry v podstatě. Blát, keci? Nevím. Třeba tak.
je taková energy cube od gamera. Tak. Nevím. British. Made in British. Tímhletím videem jsem vám chtěl ukázat to, že netočím jen hry, ale trochu logické věci. Ne, že by jsem jako byl nějaký extra učebnicový blbeček, ale prostě nejsem nějak šprtálista jako ostatní. Ne, že bychom ve třídě měli nějakého šprtálistu, ale zrovna jeden je tam šprtálista, pokud to chcete vědět. Nejsem mrtvej. Ani nebudu. Dobrá, budu mrtvej. Vždycky budu mrtvej, pokud to chcete vědět. Když já nevím ani, jak se tohle ta hra hraje. Já se snažím prostě jenom takhle otáčet nějaký blbý číslice. Já chci taky něco dostat. Někdy zaslouženě, bez podvádění. Že bych podváděl. Pšt, někdy jo. Třeba tak. Já už nevím dál, přiznávám. Tak. Konečně. To je divný zvuk. Ne, už zase jsem blbec. No nic, já jsem vás rád viděl tohle speciálu. Já jsem to neřekl na začátku, já jsem ale blbec. Pardon. No nic, rád jsem vás viděl u tohle speciálu za 10 odběratelů a zatím čus.